Pane bože, jako kdyby si to nikdy neměl všimnout. Ty jo, to normálně, ale... Žádný nemáš takhle cenu. Ty jo, pičo. Nasarete mě, budu vás jebat do prdelí, co jde jenom... Vítejte na mém kanále, já vás tady vítám a já jsem Kakac Game. A kde jste, kurva? Říkám dole. Já jsem se naspawnoval dole. Trošku stišíme morbičku. Tomu se říká morbidní začátek. Určitě si pamatuje, jak to jsme minule hráli. A dneska si dáme, nevím, kolik máme tady peněz. Máme dost peněz, takže si nic nekoupíme. Naopak, si něco vylepšíme. A to je, že si vylepšíme, tady ty už jsou na trojce, tak to si můžeme nechat počkat. Tebe si vylepšíme třeba. Ne, tebe nemůžeme. Ale na tebe taky nemám prachy. Takže to je velmi v koňské situaci. A to je jedno. 5 soldiers. Tuhle tu misi jsem dělal 1000krát. Jenom protože ta mise je strašně těžká. A potom vy použijete na každou myši strašně moc peněz. Vidíte, jak moc vydělali. Jsme nevydělali skoro nic. Takže musíme do laboratoře směrem tady nakoupit zde, co se do nás vyjde. Tak, teď děláme zpátečku a zajedeme si tady cestičku tady do našeho Kazachstánu. Teda pokud by to mělo být Kazachstán, což by udělal špatně. Tak nic, to je Urukuj. Jo. Tak na to jdeme znovu za 40 sekund, máme všechny zabitou. Jsem zvědav, tady to bude trošku hardcore, podle toho, jak to vypadá, pane bože. To je smrtonostná past normálně, když smrti se nikdo nevyhne. Tady dáme ještě jednu kostičky. Jo. 5 army soldiers. Myslím si, že bychom to mohli zvládnout. Mohli, pojď, bojuj. Bojujte statečně, no, tak jsme nevybojovali ani hovno. Tak dneska si dáme čoho protože a nakoupíme tady plnou zásobárnu. A tady zbytek věcí. Zase 35 korun nám bylo. Hehe, český chvál, to si jen bude. Havana. 20 support, 20 teď víš z podporu. To známe, to je naše různá kvalita. Zatím měl jít vedle, že jo, to nevím.
20 support, jo, s podporou. Tak podporovaných umrtí. 20 podporovaných smrtí, umrtí. Usmrtení. Oh, tak to je teda smrt na váně. To je smrtnost na past. Pane Bože, smrtnost na past právě začala. My dáme Havanu. Havana. Jak to bylo ta písnička? Ty, kterou myslím. Máme tady naše guach. Pane Bože, taky guach, to je divné. Utíká. Pane Bože, moje maminka. Umírám, FBI to je. Děkuju. Já $1000 nepotřebuju, to si vydělám. Tak jo. Máme tady misi. 3 lidi zabít granátem. Máme jedno. Máme 3 lidi. Máme víc než 3 lidi. Což je dobře, protože kdo by nechtěl, aby 3 lidi zemřeli, že? Teda samozřejmě tady psychopat je, takže já si to určitě přiju. To bude smrt, to bude smrt, to bude vyzabíjený normálně konflikt. Ta hudba je divná. Pane Bože. Dvě trap. Dobre. Jeden kill soldier. Pipovič support, za 100 support, s podporou, už si to pamatuju. Myslím, že si to pamatujete vy taky, protože to je objektiv komplet, to co bude, bude. Jsme chytří normálně, to jsme vyhráli. Tak to bylo jednoduchý, docela ta mise, ta anglická mise, pravda. Kde to jsme, my jsme v češtině. Což dobrá, tak to skoro co Austrálianů vystřelíme, co? Austrálianů. Pane Bože, kde já na ty slova beru? Adela nevečeřela. Adela se supportem nevečeřela. A máme tady dva doktory dokonce. Tak to infektujeme. To je jedno. Pokračujeme v akci číslo. Tak jo, jdeme na to. Jdeme pořádnou zabíjačku. A uděláme pořádný smrt. Smrti je normálně. Smrti je, bojujou za všechna práva naší literatury. Co jsem to řekl? Já vůbec říkám takový blbosti, že přemýšlím nad tím, jestli vůbec někdy dávají logiku, ale jinak je to v pohodě, jo. Protože objektiv complete, takže dokud je objektiv complete, tak je to v pohodě. Omg. Máš? Už jen my máme dokoupení tady toto. Takže máme zkusit malé elfy. To škoda ničí. O, tak to bylo smrtelný. Ne, to jsme chtěl. Zrovna dal, když tam nikdo nebyl. Pane Bože, co to bylo? Objektiv sice komplet, ale tak toto. Tím se říká masakrcen v Hondu. Ojeje, teď přijde ta těžší fáze. Jack Frost. Jeden Grinch. This is support, to jenom.
No to jsem asi prohrál. Vzhledem k tomu, jak to vypadá. My se ale můžeme dát bitvu ve Sydney, což je hlavní město Austrálie. To je úplný masakr cený. No, co říká, taková arabská je song. Pane bože, Allahu Akbar, to nás zachrání. Ne, bože, to je úplně masakr cený. Mouthfield, ano, Mouthfield. Tam mají také retardované věci. Mouthfieldiane, povstaňte! My pokračujeme do kauf. Máme 57. den, teda den. Teď vám ukážu svůj druhý ten. Já mám dokonce i Xava. Tady jsem si dal ty nejlepší brahouny. Co zde máme? Píči. A teď už tady má, no, je 292. den, my máme ani 92. Takže to bude ještě dlouho trvat, než takhle se rozmnožíme. Každopádně tady máme Munich, což by měl být někde v Německu, máme tady Pisu, kde můžeme skoupit Pizu, ale my si vyzkoušíme jednu z delikátních částí. Ne, tady ne, tady toto ne. Dáme si Japonsko, vybílíme to tam do náha. Počkat, co jsem to řekl. Za to mě budou lidi normálně šikanovat komentářema. Pane bože, co jsi to řekl? Takhle všechny rozdrtit, pane bože. Mouthfieldiane, povstaňte! My ovládneme obchodní průmysl, budeme budovat náš Mouthfield. Jo, Mouthfield, za Mouthfield bojujte. Dobré, tak dáme ještě jednu bitvu v Tokiu. Víte, co se stane, když přijde Mouthfield? Tohle to masakr cen! Pane bože! Pane bože, masakr cen! Ježišmarja, pane bože! Nad tím jsem ani nechce přemýšlet, kolik lidí hodných, které musel zemřít. Pane bože, to je zkazek Titaniku normálně. Akorát, že tam to měl být pořad, tedy ano. Pořad. Seriál bych mohl rovnou říct. Ne, to nebyl ani seriál, ani pořad, ale je to v pohodě jinak. Thank you.
Oh fuck. Dobře, ale teď už bez prdel jdeme na The Walking, naše zase městečko. A jdeme si zase nakupovat srandičky, které nám jsou k hovnu. Kopičme. To je v prčici. My nemáme zatím odemčeného. Ani z Las Vegas Jacksona, Michaela Jacksona, pane bože. Dobře, dobře, zpamatujme se a jdeme na Havanu. Havanu. Tam si dělá reklamu, tady na boku. Tak si tady dělá reklamu. Reklama. Toge. Pane bože, jako kdybyste to nikdy neměl všimnout. To je normálně reklama. To je Toge normálně. Ale teď zpátky ke hře, jelikož. Vůli toho jsme si stáhli, že? Žádné Massacre cen z Mountfieldu. Pane bože. Mountfield. To je Mountfield, pičo. Naserete mě a budu vás jebat do prdelí celý den obu. Hola, máš tady vaše zdraví, pár obyčejných týpků. Potřebovali bychom zmátit pár týpků, jen si normálně by řekl takový Pauli, jako ho známe v dnešní podobě. Tak, co to dnes? Potřebovali bychom pořádně zmátit pár týpků, Vinci. Na to budou asi nejlepší tyhle parádní pálky. Na týhle je dokonce podpis nejlepšího hráče ligy. Nekeci, tomu jsem vždycky fandil. Fakt je to pravý. No, kdyby byl upřímnej, tak není. Ale když s tím někoho práskneš do ksichtu, určitě se tě na to ptát nebude. Pro jistotu nám dej taky nějaký bouchačky. Člověk nikdy neví. Moje řeč. Měl bych tu tyhle kolty 1911. Taká sračka. Díky, Vinci. My na to jdeme s chytrostí, moudrostí a kladností. Teda v kladnosti se mezi nekladu. Teď vůbec nevím, co jsem zase řekl. Já říkám dneska takový hlouposti. Nevím ani, nevím jako, ani nechal pro... Toto je úplná kladnost, hloupost, pičo. Že připadám jak na Silvestra normálně. U ohňostro, vole. Teď mrtvoj. Jak vždycky býváme na ohňostro. Tam bývá mrtvých. Vždycky tisícovka. Bžunda strašná. Saranda. Sarandy kopec. Protože každý chce zemřít. Každý nechce zemřít, že? Jak na Titaniku. Znovu. Já nevím proč. Tak jo, skončili jsme. Smrt. Já myslím si, že na svůj výkon můžu být velmi hrdý, jakož jsme v Havaně zabili, zautočilo 78, 9 lidí a jenom 7 nakažených. Ne, 7 lidí přežilo, 17 lidí přežilo, což je 9 lidí zemřelo a 17 lidí přežilo, děláte si ze mě srandu, zase to je sponzor pořadu normálně, pičo. Já nevím, proč mi tam vstakají reklamy normálně, to mi vidí, tady to genevs, to... Doudneft. Takže já se s vám loučím. Na svůj objektiv můžu být velmi hrdý. A já se s váma uvidím zase u dalšího videa. A doufám, že toto video bude poslední ze všech videí. Ne, děl se prdo. Ještě vás chci odkázat před odkazem. Dobře. Ještě vás chci odkázat před mým odchodem tohoto videa. Abyste se koukli, dole budu dělat různé složky. Teďkom jsem tam začal dělat složku operace Chameleon, která je dobrá hra. Bude tam Half-Life složka ještě a budou tam ještě jiné složky, ale že tam budete mít složku prostě videí z nějaké hry, prostě složku nějaké hry, jak se hrál, jak někdo hrál, nebo tak. Tam uradíte, to je teda vše. Mladá fronta, to je dnes, 59. dej,
Já umírám, chcípám a jsem nachcípaný. Takže mi dejte like, podpořte mě lajkem. Doufám, že schcípnu. A že doufám, že toto video bude sledovat aspoň jeden člověk. Člověk za jeden rok, doufám tedy. Jdeme si poslechnout, jak náš kámoš umí dobře kvíčet. A jsme tady, zastav, Tome. Přepadení. Všichni si lehněte na zem a nikomu se nic nestane. Já jsem řekl na zem a všichni. A teď si klíče od trezoru a rychle. Kde je máte? Pane, klíče od mříží jsou... To je skvělý, jak nám asi řeknou, kde jsou klíče, když jsou mrtví. Teď si najdi sám, máš na to 5 minut. Ani hrout, tohle je přepadení.